The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. My secret side I keep hid under lock and key. I keep it caged, but I can't control it. Cause if I let him out, tear me up, break me down. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. Teď se sedí Tomáš Procházka, takže jsme se ho chtěli vlastně vyzpovídat tak nějak. Jak se cítíš? No, ale on je to tak strašný, no, sice unava je, ale v pohodě. Zkušenej, ani sliny se mi netvoří skoro, ale je to v pohodě. Ty se vlastně letos rozhodl absolvovat 2 soutěže, že jo? Roka a pak Mr. Universe. Jasně, Universe ještě teda je, nechci říct ve hvězdách, ale budíme nicméně na tom jsem tady a rád jsem tady. Uvidíme. To je dobře, jinak představ se nám, já nevím, co děláš, čím se živíš, jaký jsou tvoje úspěchy. Tak je mi 35 let, živím se v městské policii v Brně a jak říkám, no, největší úspěch by bylo, kdybych se podíval teďka na ten Universe, ale uvidíme podle peněz. Takže netrénuješ třeba fotku jako spousta jiných závodů? Trénuju, mi slyší klienty, jo, určitě taky mám asi 6-5 lidí. Takže možná se na to budeš tak podívat. Určitě posilovně v Brně Myšmaš. Docela známý fitway, se čítali, Milan Kings třeba. Tak co se týče nabí, tady jsem vlastně nováček nabě, přišel jsem minulý rok. Takže v podstatě to bude dnešní premiéra, co se týče nabí, takže budu jak v nováčcích, tak i v mé jedničce. Předtím jsem byl v IFBB, kde jsem absolvoval spíš pohárové soutěže v Brně to byl Smart Labs Cup, pro mě, kde teda jsem skončil, jsem na 7. místě, to byla jsem z mých největších úspěchů zatím, protože spojili tam kategorie a byli tam borci o 20 let těžší, třeba 15 let těžší než já, plus řekněme 10 let starší, takže tím sválem vyzrálej, tvrdší, nevypadá. Proč jsi vlastně rozhodl závodit? Tak jednak závodit jsem se rozhodl, protože turistika všeobecně není zrovna levný koníček, asi tak jako žádný, ale bylo mi líto v úvodovkách těch peněz, což jsem do toho dobu sebe dal, říkám, budu to zkusit. A druhá věc mě hrozně namotivoval a zrovna bych chtěl poděkovat Markovi Mandíkovi, který se na té nabí nějakým způsobem vtáhl a vůbec mě nějakým způsobem zasvětil úplně na té kultury. A jak nějaký sponzory máš třeba, který musíte poděkovat rodině? Sponzory, co se týče sponzorů, zatím jsem teďka žádný neměl, všechno jsem si hradil sám, jsem tam se něco naspiklo, poslední asi půl rok ze své symetrii, nicméně se nějak úplně nedohodli, takže v podstatě mám teďka dveře otevřený. To je asi tak vše, no. No, tak bych ti přejel, aby se ti povedlo vlastně, nováčka vypadáš velmi dobře, aby dopadl vlastně i ten Universe, tak nějak, aby vyšla forma, aby vyšly finance, tak vlastně si ženeš
nějakého kvalitního sponzora vlastně. No, budeme držet palce, tak díka. Zatím čau. Děkuji, že jsi udělal na nás chvilku času a pár otázek, co vlastně teďka plánuješ tak nějak? No já teďka plánuju hlavně rozvíjené závodění, protože jsem se bohužel zranil, takže několik měsíců už netrénuju, ale já mám teďka hlavně plány s ostatníma závodníkama, který připravuju, hlavně s firmou Bodyflex Fitness doplňků výživy, takže tam plánujeme dost věcí. Takže vlastně teďka ty jsi měl vlastně zranění a já vím, že v Nabě musíš do 2 let využít vlastně startu, aby jsi zůstal mezi profíkama. Takže vlastně ztrácíš, nebo se nějak to dá, jako aby to podrželi? Popravdě ani nevím, vůbec jsem se o to nezajímal. Já jsem toho názoru, že až začnu závodit, tak musím být na to dobrý, aby hnedka amatéry vybral a hnedka profíkem byl, takže mě tady to vůbec v podstatě jako neřeším to. Ty vlastně teďka vydal nový produkt, to je Anabol, prodává se, to je to velký zájem, to je celý takový kontroverzní produkt, nebo něco novýho to je vlastně to. Prodává se hodně, už se první šarže skoro doprodala, takže už se dělá další. Takže podle předpokladu se to prodává, jak jsme chtěli a hlavně to i funguje, takže jsme s tím moc spokojení. Tak je to celkem něco novýho, no? Každý zkouší různé kombinace proteinů, konečně tady něco prostě na trhu. Je to komplexní věc na zvýšení hladiny testosteronu a na urovnání těch anabolických hladin všech těch hormonů, tak aby to fungovalo, aby tělo nezadržovalo vodu a aby prostě ty anabolické procesy tam byly podpořeny. Když se můžeme těšit na 80, kterou vlastně avizoval, že bude? Teďka je ve vývoji zrovna 80 protein, takže já to vidím ještě tak na 3 měsíce. Super. No a vlastně kolik vztah závodníků nebo jak to máš, tak nějak... Teďka na podzim zrovna v podstatě pomáhám asi 2 nebo 3 závodníkům, ale nikoho nechystám tím způsobem, jak já to většinou dělám, že je vedu od A až do Z a dělají přesně to, co jim řeknu, takže teďka jsem spíš takový rádce a jako, že za mnou chodí do rady, ale není to žádná detailní příprava. Takže vlastně trénink, já to vlastně trénuju sami, akorát si chodí pak de facto pro finální rady. Na trénink občas třeba přijdou, ale není to vložené jako každý den nebo tak, takže je to takový na té bázi jednou za 14 dní nějaká konzultace nebo trénink. A jaký federace vlastně chystáš? Já to nějak neřeším, jestli závodí v té federaci, je mi to úplně jedno, pro mě kulturistika je kulturistika a já to nerad škatulku do federací a nerad dělám závodníkům nějaký bariéry. Což je vlastně konečně dobrý názor, že většina lidí de facto to furt rozhazuje, furt je to takový dnešní nevěrost. Napřed, no. A zároveň vlastně bys chtěl závodit, nebo prostě necháváš to otevřený? Já to nechávám otevřený, jestli budu závodit za rok, za 2, za 3, nebo je možný, že třeba v závodě nebudu a budu se věnovat jenom ostatním, protože já jsem zjistil, že mě to naplňuje minimálně stejně tak, jako kdybych vyhrával já, když vyhrávají moji svěřenci. Takže uvidí se do budoucna, jestli mě to chytne a jestli bude půjít. Já jsem si tě zapněl na začátku, řekni nám vlastně, jaký máš úspěchy. To přece jenom... No, úspěchy vlastně, co bych všechno řekl, tak mistr republiky a Čech, to byly ty první úspěchy, dorostu v juniorech, pak vlastně chlape, pak se mi podařilo hned na poprvé vyhrát mistrovství světa, pak se mi hned na poprvé podařilo tak vyhrát mistr univerz, získat profikartu. Nějaký závody jsem ještě vyhrál v Americe, co byly Musclemania. A to je snad asi všechno. Nějaký menší možná výhry byly nějaký beznárodní různý soutěže, tak to jsem taky vyhrál. Takže vlastně úspěchů pár není zrovna. Jinak Jirka je vlastně po Arnoldovi seš nejmladší vlastně člověk, který vyhrál Everest. Tak. Což jako taky není zrovna malý úspěch tohle. Kolika jsi to vlastně vyhrál? Já jsem to vyhrál v 20, teď nevím, jestli 4 nebo 5, asi 4 jsem to vyhrál. Jinak jestli chceš teď poděkovat někomu, já nevím, nějaký plány, cokoliv můžu říct. No, tak poděkovat bych chtěl hlavně našim fanouškům, lidem, co užívají Bodyflex Fitness, to nám začali od počátku věřit a zjistili, že opravdu to, co jsme z začátku říkali, jsme mysleli vážně a pořád rosteme a vlastně díky vám my můžeme růst a být úspěšní a právě pro vás nový a kvalitní produkty, takže budeme rádi, když zůstanete u nás a budeme čekat na další novinky. Taky děkuju. Čau.
Tady vlastně podchytili Lubu Kehuta. Tak Lubo, představ se nám nějak v krátkosti vlastně současný úspěchy, čím se živíš, co vlastně děláš. Tak pro ty, co mě ještě neznají, možná z té mladší generace, jsem Lubomír Krhut, pracuji jako vychovatel v dětském domově, mám tady i dětské dneska, takže mám to takovou služební pracovní cestu, takže práce se dá skloubit i s koníčkem a z mých úspěchů závodím už asi 19 let, ne asi, ale 19 let. Stal jsem se mistrem republiky, jak v IFBB, už jako dorostenec. Potom jsem nějakou dobu působil, protože Nava tady nebyla. Pak jsem poprvé v roce 2007 vlastně vyzkoušel jednu soutěž první Navu na Slovensku, to byl Tefo Kasoviaka. A to mě hodně jako tak nějak zaujalo celkově ta filozofie té Navy a taková ta volnost. Takže jsem v Navě zůstal, ale závodil jsem teda 2007 ještě za Českou republiku, potom jsem šel závodit za Slovenskou republiku, protože prostě tam byly lepší podmínky. Bohužel slovenská Nava už padla, takže jsem se vrátil zpátky do České Navy a z těch mých největších úspěchů čtvrté místo na mistrovství světa v Košicích, závodil jsem třeba i WBPF, tam jsem byl na mistrovství Evropy ve finále, vyhrál jsem i republiku Navy, závodil jsem s Radkem Loncem, s Tomášem Burešem, jo, prostě s takovou tou špičkou, s Vojtou Kovidinským, prostě s takovou tou špičkou té Navy. Teď z těch posledních úspěchů minulý týden se mi podařilo teda poprvé v životě absolutně v Rakousku na Austria Openu, ale to uvidíme teda, nebo letos tento týden uvidíme dneska, co se povede tady a doufám, že si ostudu neudělám. Tak ostudu si určitě neuděláš, co jsem viděl fotky z Rakouska, forma byla naprosto úžasná, kvalita, tvrdost, prostě neskutečný. Se vlastně děláš teda vychovatele, trénuješ ještě do toho nějaké vlastně fitku lidí, nebo připravuješ někoho na závody? Na fitku lidí už moc netrénuju, protože já tu kulturistiku mám fakt strašně rád a hrozně mě štve, jak lidi ložou, vymýšlí si, chodí vždycky, že chtějí s něčím pomoct, ale vlastně chtějí jenom z 95% chtějí prostě společníka do fitka a já prostě nikomu kašparka dělat nechci, já fakt ta posilovna je pro mě místo, kde jsem rád, kde si odpočinu, kde vypustím všechny stres. Pokud vidím, že někdo to opravdu myslí vážně, tak mu pomůžu a nechci za to ani korunu. Jo, jako fakt mu pomůžu z takové ty ještě závodnické solidarity, z takové to opravdu, že ten sport mám rád, ale už to fakt nedělám, jakože někdo přijde a tady ti zaplatím a buď se mnou ve fitku. To už ne. Což vlastně dneska už málo lidí jako dělá vůbec jako třeba, že někoho zadarmo pomůže. I když na něm vidí de facto něco, tak dneska jsi docela jako rarita. Já si nemyslím, mě třeba pomáhá i Martin Kasal, který je taková jako celkem si myslím špička, pro mě je to takový vzor. A kdykoliv se obrátím na nějakou konzultaci s ním, nebo Jindra Popelář třeba, cokoliv mi není úplně jasné, nebo třeba mi to jasné je, ale potřebuji se ujistit, obrátím se na ně a nikdy po mně kluci nechtěli být sebe menší nějakou službu nebo korunu. To samé Tomáš Bureš, když jsem se s ním někdy bavil, nikdy si neřekl jako nic takového. Jasně je to biznis, kluci se tím živí třeba, ale říkám, já mám svoji práci, na které sice nevydělám, ale uživím se a co takhle koukám na sociální sítě, ty si někdy uváděl, že snížil 1,5 kg masa za den. To fakt jako jsi schopný utrávit. Já jsem krevní skupina 0 a já strašně dobře trávím maso. Nedělají mi dobře nějaké rostliny moc bílkoviny, příliš moc ani nějakých proteinů, ale to maso jsem letos poprvé vyzkoušel v přípravě jako masivně a můžu říct, že ty 2,5 až 3 kg masa denně jsou pro mě úplně dobře. Já odsuzuji kuřecí maso. Kuřecí
přesně tak, protože nevěřím tomu, že to maso může mít nějakou kvalitu. Kdybych měl víc peněz, možná kdybych trénoval někoho, kdo by mi za to fakt jako zaplatil, takže bych překousil tu svoji hrdost. Mohl bych si dovolit i hovězí. Ale vzhledem k tomu, že jsem si zachoval svoji hrdost a dělám, co mě baví, tak jim vstřové, připravoval jsem se letos na krkovičce a na plecku. Což sice mi někteří říkají, že to není možné, ale 3 měsíce opravdu jsem jenom na mase, na zelenině a dělám to prostě moc dobře. Že máš teď to Superior, máte nějakou spolupráci, nebo? Se Superiorem jsem teď zahájil spolupráci nedávno, ale díky tomu, že používám hodně jiných těch zdrojů, takže zatím jsem jako bílkovin, tak zatím jsem jenom vyzkoušel spíš chuťově některé amina. Zkusil jsem chuťově BCAčka, říkám nějaký extra efekt jako za tu krátkou dobu nemůžu říct, že super, je to nejlepší značka na světě, možná je, možná není, ještě nejsem schopný to říct. Jo. Co můžu říct, tak jsou třeba některé nakupávače, které celkem berou to, co z toho masa nemám a té energie fakt člověk je vyšťavený, tam to poznáte hned. Ale o tom, jak to funguje, si myslím, že se budete moct přesvědčit do budoucna, až to budu třeba užívat delší dobu, protože nevěřím tomu, že by to tělo ty 3 kg masa zvládlo celý rok. Já ti jinak děkuju za rozhovor, jestli chceš někomu poděkovat vlastně v přípravě, kdo to všechno s tebou prožil, kdo ti pomohl, tak můžeš a jinak dík za to, že jsi nás našel chvíli času. Samozřejmě, pokud bych tohle mohl využít, tak bych chtěl poděkovat firmě Superior, která se mnou zahájila spolupráci, tak moje přítelkyni, která je obrovskou oporou a kvůli které to vlastně všechno dělám. A začal jsem dělat, abych se dostal z nějakých takových, měl jsem prostě těžkou hlavu a nějak tak všechno se to vytřídilo díky těm závodům. Premiérovi Smolíkovi za to, že mě nechává cvičit ve fitku zadarmo a dělá mi takovou přípravu. A prostě všem těm lidem já nemůžu jmenovat, abych nezapomněl, ale prostě mám kolem sebe kupu lidí, kterým jsem strašně vděčný. Takže děkuji vám strašně moc. Čau. Rok se s rokem sešel a my opět vítáme kulturistickou show ve Vysokém Mýtě, tentokrát pod názvem Toroka. A já vás budu dnešním dnem provázet, pokud se něco zvláštního nestane. Jmenuji se Michal Benda, jsem předseda společnosti NABA VFF Czech Republic. V tuto chvíli jsem tady jako moderátor, nicméně celou dobu vykonávám funkci předsedy a mezinárodního rozhodčího. Hned na startu bych poprosil Marka Mandíka, aby přišel na pódium a představil nám obchodní partnery, sponzory a tak dále, protože organizátorem této soutěže je Marek Mandík. Dobrý večer, já vás tady vítám. Koukám, že sál je hlavně zaplněn, což jsem teda velice rád, ne za sebe, ale především za závodníky, za skvělou atmosféru. A ještě jednou vás tady všichni vítám. A představím teda ti, co vlastně se na tom, se dá říct, nějakou podíleli, protože samozřejmě bez nich to ani nešlo. Jak poháry, ceny, tak vůbec zaštítí tuhle celou akci, která spadá vlastně pod federaci NABA VFF Czech Republic. Podle vlastně stanov pravidel se bude soutěžit. Máme tady vlastně rozhodčí. Takže rád bych představil jmenovitě přímo firmy, které se vlastně podílejí a dopomohly vlastně vůbec takovýhle akci vůbec uspořádat, protože bez nich by to samozřejmě nešlo. Takže to v rychlosti Toro Vysoké Mýto AS, Česká farma, Bodyflex Fitness, zastoupená tady Jirkou Borkovcem, NAPA sportovní výživa, kluci vlastní závodní, tady je Valokysel, Fitness Style, kluci Vysoké Mýto, to což taky obrovské díky nim už
vlastně mohli vzniknout tyhle trička, co mám na sobě. Některý už máte zakoupený. Dále prodejci sportovní výživy Actin. Od kluků mám za úkol, nezapomněl jsem na to v tom schodu, že vás mám poprosit, pokud budete mít chuť a čas za přestávce, si za nima zaskočit na nějakou ochutnávku, něco si třeba i koupit, něco malého sebou, takže na to jsem nezapomněl, tak super. Dále ruční výrobce závodních plavek, Carnabel, známe vlastně Sabina Plaváku a další ostatní závodnice vlastně dneska tady holkám vlastně sráží taky sponzorský dar, krásný plavky, opravdu na míru, doporučuji. Dále tady vidíte přímo sportovní poháry, také dělané na zakázku firmou Heinz z Pardubic. A v rychlosti už to jenom shrnu na závěr, když to otočím. Firma slovenská Nebia, výrobce vlastně oblečení, dále Coca-Cola firma Extrafit, jde náramky Superior 14, Naversvaly, dále firma Concept a mediálními partnery jsou Muscle Fitness časopis a internetový portál kulturistika.com, ale viděl jsem tady, že tady vlastně pan Rodžinský ze světa kulturistiky, tak uvidíme, jestli se něco podaří tam protlačit. Za což takhle moc děkuji a předávám slovo Michalovi Vendovi. Děkuji Markovi a samozřejmě bych rád uvedl, že tato akce je pod záštitou NABA VFF, to znamená, že zde uvidíte závodníky ve dvou federacích. Zahájíme tuto soutěž kategorii nováčci, kde startují všichni nově zapsáni, zaregistrováni a přihlášení závodníci, muži, ženy. V tomto případě tuším, že se bude jednat pouze o muže. Dál budou kategorie VFF, to což znamená Světová fitness federace, a je to kategorie, nebo respektive několik kategorií, kde se bude jednat o atletik, to znamená více osvalené, předtím bude kategorie fitness model muži, což znáte ty hezouny s plavkama a šortkama. Bude existovat také kategorie bikiny, což je opět kategorie z federace VFF. A následovat budou kategorie z federací NABA, a to jsou figur ženy. V kategorii uvidíte takové ty více osvalené ženy oproti předchozích změňovaných kategorií, a následně z federace NABA kategorie mužská, a to jsou kategorie men 3, 4, 2, což jsou výškové kategorie spojené, a men 1, to je nejvyšší kategorie. V tuto chvíli bych poprosil, aby na pódium přišli všichni startující závodníci. Prosím, pojďte na pódium. Já vás poprosím podleslit. Finalisti kategorie nováček na Toro Cupu 2015. Gratuluju, pánové. Třetí aspoň místo. Jak třetí? 18 let na čisto. Takhle se chodí za závody. V kategorii junioři do 23 let na Toro Cupu se stává Daniel Táborský.
pocity. Vítěz Toro Cupu a juniorů. Ještě jednu medaili dáme? Ale jo, ještě aspoň 2. 100%. Mě to nezajímá. Třetí místo vybojoval Petr Blažek. Druhé místo vybojoval Francesco Fiore. Vítězem kategorie fitness model muži se stává Daniel Táborský. Double biceps, pojď dopředu. Pécka. A nohy? Super. A ze zadu? Paráda. Dík. Kamera. Holky, usmějte se trochu. Dík. Tak co, Alčo, pocity? Jak špatné? Jdem si pro vítězství snad, ne? Určitě. Není jiná cesta, bude to tvoje. S úsměvem. Vítězem kategorie Men Athletic S jiným Čechem. se stává Luboš Šládek. Bylo to dobrý za mě, tak co ty? Přes zdravotní komplikace, bych řekla, že... Dobrý, tak hlavně, že si to užíváš, ne? To jo. Koho stáhnem dál. Tak Alčo, pocity. Pocity. Dobrý, já se musela dívat na dítě. Jo? Závodnice Melanie Krenner. Páté místo Adela Bachmanová. Místo Alena Sobodová. Třetí místo vybojovala Soňa Šandová.
vám gratuluju. Děkujem. Lubošovi k prvnímu krásnému místu. Soni třetí úžasný místo, první závody, parádní, takže jak se cítíte, pocity, cokoliv? Trošku vyčerpaný, ale můžu se brát síly ještě na další. Absolutka, budeme držet palce do absolutky a jinak jaký to je se chystat jako pár? Oba dva předpokládám, asi jste si už lezli na nervy, ne? Ke konci, nebo v pohodě? Bylo to tak hrozně, ale byli tam to bylo trošku napjatý. Bylo to, jo, občas na rozchod. Ne, to ne. A tak to je zase parádní, že takhle se máte společný zájem, ne? Tak to je super. Jako, musím se určitě podporovat, ale člověk, když je na těch nulách, tak někdy je takový nevrlejší. Jinak chcete někomu poděkovat něco, cokoliv? Samozřejmě sponzorovi, to je jasný, rodině, přítelkyni, na prvním místě. A Soni, co ty? Šlo to s ním vydržet? Tak určitě, on byl trpělivý, na rozdíl ode mě. A já jsem si to užila, takže... A ty? Nechceš někomu poděkovat? Okay. Určitě, Lubošovi. To je asi největší podpora, takže partnerovi. Dobrý, tak díky, já budu držet Lubošovi palce do absolutky, aby vám to vyšlo a další závody jsme zase spolu, ne? Co si tady můžeme dát dobrýho vaktinu? Co tady máte? Dobrýho cokoliv, nějaký proteinový snack třeba. Co na ochutnání nemáte? No, ochutnání máme. Jo, dobrý. Čínky, proteinový drobná. Dík moc. A co jinak nabízíte? Másla, něco pití, proteinové křupky, to zkus. Dobrý chlapi. Tak dík moc. Koukneme ještě vedle. Stánek Bodyflexu. Chlapi, zdar, když vás tady mám. Představte se nám, když tak něco, co chystáte v krátkosti, oba dva. Tak Honzíku. Čau. Čau. Honza Kytne. V krátkosti nechystám nic asi. Chystám rozjet objem. Trošičku něco prostě zase přiberu. Když někam posunu nějakým směrem, tak asi budu republiku nebo Čechy. Prostě taková ta moje klasika. Ještě něco dosáhnu, tak budu postupovat dál. Nejsem tohoto, nejsem jakoby zastáncem toho hned se hnát na nějaký velký závody, Arnold, Olympie, něco takového, takže prostě chci si jít za svým, chci si vyhrát Čechy, republiku v tísní váhovce a pak uvidíme, co dál. Jasný, super, dík moc. Tady máme mistra. Cože? Jsi mistr Evropy? Nebo světa teďka? Já to se omlouvám. Oboje. Trošku už to, jo, oboje, no tak. Takže Lukáš Šepinka se jmenuji a chystám se na mistrovství Evropy 2016 a dlouhodobě na světový hry 2017. A kategorie zase klasika. Jestli se vejdu, tak jo, když ne, tak 82 komplet. Dobrý, tak chlapi, dík moc. Jinak co tady máte, co vlastně nabízíte u stánku Bodyflex Fitness? Hydro, VCAčka, trikráty, Dobrý, tak jestli můžu, tak já si u vás dám nějaký dobrý BCAčka. Určitě, dej si mango, dušeň. Dobrý, já zkusím mango. Tak jo, chlapi. To je skvělý, to mi chutná nejvíc. Tam to můžu vyhodit. Jinak já vám teda přeju hodně štěstí a ať se vám obou dvou daří a povede. Dík moc, čau. Krásný čtvrtý místo, poslední jsi nebyla. Tak co, pocity? Super. Jakože pro mě je to vítězství v podstatě, že já mám 33 a prostě stát tam s holkama o 10 let mladšíma, tak je to prostě pro mě podstatné. Tak a jako... nejvíc bylo prostě pro mě ta dcera, že v tom hledišti, když tam na mě mávala s transparentem, tak to bylo super. A co plánuješ teďka vlastně něco dál, soutěž nebo už konec letos? A... Asi konec, protože už jedu vlastně 3. sezónu. Je docela úctyhodný. To už je teda jako hrozný pro mě, takže milu z posledního a chci trochu žít, takže dám určitě Oraz a jestli možná něco, tak až na podzim příští rok. Zase něco takového nebo už něco... Spíš bych řekla něco úplně jinde, někde jakože ve světě. Ve světě, ale federaci doufám zůstaneš věrná. Jo, to je dobré. Není nic cesty. Ani nemám kam jít. Jasný, no. A jak by mě nevezmou.
to asi těžko a se občas stává, asi ani nechci už. Je fakt, že tam je to dobrý, že je třeba Masters, to bych měla jakože lepší, ale neřeším. Víš co, já to beru prostě z pohledu toho, že to dělám, že trénuju lidi a tímhle vlastně se zviditelňuju, takže je to prostě pro mě tady tohle ta priorita. Dobrý, super. Tak dík moc a poděkovat ještě někomu nechceš? Určitě Markovi, tak to je jasné, tomu děkujeme dneska všichni asi. Svojí dceři, že je tady pro mě dneska největší fanoušek. A jedné svojí klientce, která tady jako Petře, která tady za mnou dneska přijela se svým přítelama a sestřenicí. Dobrý, tak dík moc. Zatím. Minčo, dobrou chuť. Takže to samý, jak se cítíš? Ty vlastně jedeš druhou sezónu teďka, jaro a teď bylo podzim. Takže co plánuješ, co si dáš dobrýho k jídlu, na co se těšíš, krom toho banánu? Mám tady z Ikea, jo? Někdo chodí pro nábytek do Ikea, Denča chodí pro jídlo. Zelenou tu tašku, ta si jídlo. Jo, no, ta taška velká na jídlo. On teda nevěděl o ničem jiném, než o jídlo. Já už jsem myslela, že ji zabiju. Ne, tahle příprava byla... Já tě chápu. Fakt strašně těžká, i se Zuzou, ale... Já si myslím, že příští rok uvidíme snad, co to bude. Jaro nebo pauza na podzim? Podzim. Chci trošku objem a něco tam trošku narvat a asi trošku vejš. Trošku vejš, takže jinou kategorii už, jo? Když si to půjde, no. Zuzko, když tě tady mám, ty vlastně na jaře předvedla parádní formu, takže co teďka plánuješ, co jak bude? Teď plánuji dát si pauzu, nabrat trochu svalu a jít na podzim. Na podzim. Bikiny zas, předpokládám. Budeme stejná kategorie. A nějaký národní soutěže zas, nebo něco dál, vejš? Plánuju tady to, co bude dál. Vidíme, my držíme tak času. Tak to je zas fajn, ne? Hlavně pořádně. A ty Márové soutěže jsou výborný. Máme Nutellu. Máte Nutellu a jedete formu. Jo. Nemáte pirána. Super. Co něco si dáváš dobrýho? Já mám domácí dvojku. Já mám zdravý lesný. Ty si po závodech dáš něco zdravýho. Normální člověk se těší, jo, na to zprasit a... Já ti to zalepím Nutellou, jo? Jsem asi divná, no. Ale je to výborné. Jasný. Jinak takhle se dělá forma v nabě, na Nutelle. Potomhle rostou ty břišáky. Potomhle to roste, jo, tak proto je Mára má tak velký vždycky. Objem. Takže pocity? Na Nutelle? Očekávání. Na to čekávání, dobrý. To byla vlastně první soutěžní sezóna. Takže někomu chceš poděkovat, co plánuješ, něco? Určitě plánuju, že samozřejmě přítelovi, rodině. My se chceme předblízku. Na co máš chuť teď? Takže úplně stejná otázka, jinak dobrou chuť přeju. Na co? Se ptáš? Na cokoliv, něco mi řekni, jaký máš pocity, na co máš chuť, někomu, jestli chceš poděkovat. Teď mám strašně dobrý pocity. Teď mám výborný pocity. Jo, chci poděkovat úplně všem, jsou vůbec přišli. Někomu výrazně nechceš, jo? Ano, Denisce a Martin. Jestli ti tak něčemu bude. Mně ani ne, ale tak třeba někomu. Karel Kunka. Druhé místo vybojoval, a já musím použít
malá soutěž a všechno možný. Jde to na plný pecky prostě. Taláž, je skoro prázdná těch hodin. Já už finišujeme, to dlouhý, ale to dáme. Takže jsi spokojený? Já jo, jestli diváci soudíš, to doufám, že jo, protože ještě po mně nic se přilíklo, tak snad jo. Dobrý, na to kašli, hlavně jsi spokojený ty. Když tak to Nutella jistí. Ty je dost, no. Takže Míšo, řekni nám na začátku vůbec něco k sobě, nějakou historii, jak dlouho závodíš vlastně, čím se živíš a takhle. Já závodím už od 17 roku, mám 40 a živím se 13. Takže trénuješ. A kde trénuješ? A nějaký úspěchy výrazný, nebo celkové úspěchy? Tak úspěchy jsou. V federaci IWP jsem získal druhé město na Evropě, na světovém poháru IWP je prvé město, to je ještě jakože víc jako svět, jak například teraz teď nominace na univerz. A v Evropsku jsem vyhrál už prvé město na univerz a IBF, Trénerské federaci, a tam jsem vyhrál už prvé město na univerz. Troška se dařilo. No dneska se taky dařilo, forma byla naprosto neskutečná. Nepočítal jsem s tím, ale občas se stává. Nebo například, tady do mých týždňů jsem byl v Rady, Federaci PGB, tam
jsem vyhrál ty šlaps. Takže vlastně ty takhle přebíháš mezi federacemi a je tím tak neřešíš tohleto. Nie, lebo zahraničí je to povolené. To len Česko a Slovensko. Jasně. Trošku tak omezené. Tak, Češi a Slováci. Vždycky to bylo takový, co si bude povídat. No. Nechtěl bys někomu poděkovat třeba vlastně celou tu přípravu s tebou tam, nebo s nějakým způsobem? Samozrejme, že by som poďakoval aj svojmu mestu primátorovi za to, že ma dotovalo trošku finančne. Samozrejme svojej priateľke, rodičom a majiteľu fitness centra AB, ktorú mi umožnil trénovať zadarmo a tak. Co plánuješ do budoucna? No, budúci plán je vystupovať v Anglicku. Když se na to můžeme těšit na univerzu v Anglii, tak ti teda budeme držet palce. A ještě za rok plánuješ nějakou sezónu, nebo chceš si dát pauzu, nebo to je... Uvidím, ja som mal teraz dôležitú pauzu kvôli úrazu, takže to bol mohol skončiť ako štartovnej dobe. Ale na jar zatiaľ plánujem ísť, budem na to je to konečné, že mi tak nejde. Dobrý, tak já ti děkuju, že jsi udělal na nás chvíli čas. Michal, absolutní vítěz Toro Cupu. Tady vlastně při večeru Roberta. Tě zdravím, Roberta, jinak gratuluji k druhému místu. Bylo to super. Tak nám v krátkosti řekni vlastně, čím se živíš, co děláš. Technika, máme v centru, vlastně tím žiju, tím posilováním a tím připravováním lidí vlastně a připravováním se na ty závaly. Mám to rád a prostě děláme Jasný, jinak chceš někomu poděkovat vlastně, kdo ti pomohl v přípravě. Určitě bych poděkoval celému týmu, co se okolo mě pohybuje, lidi, kteří mi pomáhají a tak finančně, tak psychicky prostě jsou okolo mě. Samozřejmě, že to blízký okolí to chytá nejvíc. Vždycky tyhle naše přípravy, kdo to dělá, tak určitě bych strašně poděkoval Danu Fernedu, který má finančně svou hrátku. Taky pomáhá těm všem kolem, co mi přejou a i co mi nepřejou, protože ty mi pomáhají tlačit dopředu a je to tak jako prostě u každého. A kde máš fitko? Liberci, Fitmax, hodně, si myslím, že je hodně známý, hodně kvalitní. Když jsem nás odcvičil, tak byl hodně spokojený a děláme to fakt se všem, takže každý ví, že prostě konci to má u nás jako bylo. To je hnedka něco jiného. Tak závodníky tam podporujeme, necháváme vlastně trénovat, který vlastně závodí a máme ten sport prostě rádi a všichni, jak jsme tady u Nady, prostě jak to děláme srdcem, tak to děláme jen tak to prostě je. Což je super, to se tak nevidí vlastně. To je jako máš nějakého sponzora v současné době, nebo se chystáš vlastně sám? Sponzora pomáhá mi ten Dan Perner, ten má věny u nás vlastně, pomáhá veškerým sportovcům, prostě to je frajer, který opravdu pomáhá, dá se říct, v Libereckém kraji všem sportovcům, kteří jsou na to. Za tomu strašně moc děkuju, je to fakt frajer, protože to se jen tak v té době nevidí, aby někdo pomáhal tak na nějak sportovcům. Plus to město Hrádek, který mi pomáhá, který za něj závodím. Taky každý rok to máme finančně nějakou korunu a každá kačka se hodí samozřejmě, když podnikám. Co se vlastně teďka chystáš? Dostal jsem nabídku vlastně za 14 dní na Mr. Universe. Tam bych rád vlastně těch 14 dní, co mi teďka scházelo do té formy, tak bych to rád dotáhnul, což přesně tak odpovídá těch 14 dní. Takže tam bych v kategorii Masters teďka poprvé vlastně na tom univerzu chtěl udělat konečně už nějaký finálový místo, doufám, se modlím. A potom za týden na to VAR mistrovství světa VFE byl takový zajímavý. Takže de facto finální formu chceš na Universe a pak vlastně jenom to podržet, ale to vrcholuje. Vrchol Universe, protože to je vrcholná soutěž prostě pro nás všechny. Je to taková nabácká olympia. Jasně. A potom plánuješ, co dá nějak zase nějak objem další závody, nebo prostě to otevřet? Tak teď vlastně tyhle závody byly tak nějak náhodně, že jsem se jenom připravoval prostě. Chtěl jsem schodit nějakého typu, že jsem vypadal fakt hrozně. A nějak tak se to povedlo prostě, že jsem se připravoval na závody a zkusil jsem ten Toro Cup. Plus co bude další. No. Dobrý, tak my ti přejem hezkou cestu
vlastně k vám do Liberce, nebo a děkuji ti vlastně, že jsi udělal na nás čas na nějaké krátké rozhodčí a třeba zase. Děkuji moc.